takže WhatsApp, takže ahoj kaktusy, no to máš jedno, to máš fuk teda. Takže vítám vás u mého vůbec prvního let's playe, což je pro mě veliké, úplně prostě hustý, prostě je to strašně. A vrhneme se na. Podíváme se do cechu. Pěkně darujou. Hele, připravit se na útok na cech. Podíváme se na volby. Jsem říkal úplně epic. Jdeme se do arenky, jelikož jsme what? Ale mohli bychom na 40. Jejda, tak to nedáme, ale já to losku potom stlumím. Ano, to jsme zrovna nechtěli. Tak. No proto. Podzemí. Já prostě nemůžu dát. Strašně silnej. Takže zkusíme kamenného trola, jestli ho teď dáme. Ne, nedáme. No teď ne. Takže nic. Točer obchodu výdrž. Zlato. Tak to by bylo pro tento díl všechno. Uvidíme se v příštím videu. CS.